Takže brzké dobré odpoledne tady na Můstku. Já se vám představím, já jsem Jarda Švec, kdo zná skupinu Visací zámek, tak znáte jistě píseň Známka punku a jak tam zpívají hrála v kapele s Jardou Švecem, tak to jsem já. A já vám chci prozradit takovou jednu věc, že v Praze punk totiž vzniknul ve Vršovicích. Ve Vršovicích totiž je továrna Kohinor, která vyráběla si krajcky. Moje maminka tam pracovala a nosila je domů a já jsem je rozdával kamarádům. Jo, takže tady prostě vám rozdám pár vzorků sicharajcek, dneska je to továrna Ringhofer. A to je asi tak o tom punku teda dneska, jo. A pak vám chci říct takovou věc, proč já mám hezký vztah se svým synem, jo, který prostě když byl skinhead v 16, tak jsem si říkal, no Landa zpívá, že skinheadi ty nefetujou, tak jsem říkal, aspoň nebere drogy. Když byl na heroinu, tak jsem si říkal, no tak aspoň není mrtvej. Jo, prostě jsem takový otec šťastný, že nemám žádný ambice, co se týče mého syna. Jenom mu říkám, kluku, nauč se něco a to něco pořádně. A já jsem se naučil pořádně troubit na saxofon jako parník. Když parník, když připlouvá pravobokem, nebo když připlouvá levobokem. Nerad bych dopadl jako jeden můj kamarád, který když jeho syn pubertální prostě ho zlobil tak, že on chudák už nevěděl, jaký argument mu říct, tak mu říká, prosím tě, já když jsem byl v tvým věku, tak Američani přistáli na měsíci. Co jsi v životě dokázal ty? Takže já vám zahraju, jak troubí parník, když připlouvá pravobokem a potom, když připlouvá levobokem. A nebo naopak. Já nevím přesně, jak to je levobok nebo pravobok. Děkuju, mějte se hezky. Tak to byl host z parukářský Jarda.